Co podle tebe dělá dobrého barmana? Charakter. A proč jsi tuhle profesi původně zvolil ty? Fascinovala mě. Kolik let jsi za barem strávil? Řádově 20 let. Na kterého z hostů nikdy nezapomeneš a proč? Hmm, herec Robert De Niro, byl jsem jeho osobní barman. Komu bys rád ještě drink namíchal? Další hollywoodské star, ale komukoliv jinému. Kdybys byl koktejl, který by to byl? Hmm, Shaker nebo míchací sklenice? Shaker. Čeho by ses nikdy nenapil? Durianový vody. Kde jinde ve světě bys mohl žít? Třeba Itálie. Teplo, horkokrevnost. Skvělý. Bez čeho nikdy nevídeš z domu? Klíčem byl peněženka. A co by si nikdy neoblékl? Zvonáče. Auto nebo loď? Obojí. Tvůj oblíbený sport? Co tě dokáže vytočit? Mm, lidská faleš. A jakou superschopnost bys chtěl mít? být super pozitivní a nesmrtelný. Je, je ti horko. Je ti horko? Trošku jo, no. Zase takhle jako rozvášnu, rozimu.